Čauko, tady je Aenard po dlouhé době a tohle bude můj takový gameplay ze hry Ballono, neboli Bomberman Online. Jinak je to na stránce omgpop.com a rozhodl jsem se, že budu dělat tutoriály i gameplaye. Tohle bude takové úvodní video, tak proto taková hra na 5 minut. No, proč jsem dlouho nenatáčel, protože mi to nebavilo, ale už mě zase začíná bavit a tak dále. Takže já myslím, že se to můžeme pustit bez nějakých dalších otravných keců, který tady říkám já. Ještě to. Jo, ještě jsem zapomněl. To je jedno. Takže jsem zapomněl trochu u toho vypnout zvuk. Moment, chvilku. Tak. Tak. Aby to nebylo moc nahlas. Tak se to omlouvám. Jdeme znovu. Tady se hraje o 50 proti Obamovi, vole, nebo co to je? Co? No. Uvidíme, jak nám to půjde. Tak. Tady dole je vlastně on. Ty má každý svý skiny, nebo jak to mám říct. Já jsem se dal umí. Stala mi nějaké ty peníze, jak jsou dole, tady. No, ty hrajete aj někdy. A tak. Tak, jdeme na to. Tak. Trošku. Mám trošku lagy. Tady ta šipka, jak byla, tak to byla rychlost, že mám větší rychlost, takový buffy, jakože dal by se říct. Buffy. Každý tomu říká trochu nějak jinak. Tak. Tady ta bombička, že mám víc bomb, to je celku jasný, si myslím. Tak, tady tohle je takový to pravítko, že mám větší dostřel. Jakože větší plamen, nebo jak to mám říct. Tak. Docela pěkný skin, se mi líbí. A jinak chtěl bych vás zeptat, jestli mám točit víc tutoriál nebo tady ty hry. Záleží, prostě gameplay, záleží, jak vás to bude bavit. Začínám se dokumentu, že tenhle týden chcete třeba hru a potom, že třeba chcete tutoriál nebo takové, stačí prostě napsat. Tak už jsem docela přebustěně rychlý. To fajné, určitě. Tady tam má takový zajímavý bomby. Fialový, to jsem ještě neviděl. Furt mi to vyžírá, že? Jo, to jsem posral. Nice, teď bylo trochu štěstí. Bylo velké štěstí, to bylo, ano. Nenechám, teď chcípneš, pojď. To byl, to je kokot. Chcípni tady. Mám tě v pasti, jak se máš? Nice. What the fuck, on je nějaký hacklí, že? Tak tohle je cheater, kamarádi, protože je to zmrt. No tak, pojď. Musím se brát, abych to vyhrál, toho seberu, stačíme se brát. Ne, hej, tohle je nějaký hacker, hnusný cheater. Hnusný, škaredý. Ne, teď mě zabil. Prase jedno. Nech mě žít. Dobře děláš. Nestihl jsi to. Vyhrál jsem. Jak se máš? No, to je úplně bomba. Vyhrál jsem, teď mám nějaký ty archiventy a medaile, dostávám to. Teďka dostanu takovou zlatou medaili. Vyhrál jsem ještě prachy. Dostanu zlatou medaili. Tady. Je to jakože vedu. S kamošima to občas hraju. A samozřejmě jsem nejlepší, velká konkurence. To je úplně jasné. Tak, teďka se hraje o 500. Už jsme tady 3. Je to, no, záleží jak se to hraje členství. Může to být tady pro 8 lidí, pro 4, je to pro 4, jo. Takže tak. Jinak je takové trápné, že se zrovna dívám tady na Ano šéfe, to byl díl, to neotupku, je tam hodně dílů a baví mě to. Tady jinak mám dole ty prachy, jak jsem už ukazoval. Tak, musím to kliknout. Jsem ztratil takovou část, ale nevadí. Nevadí to snad moc. Je to bombičko, pojď, jde tam, ne? Pojď se ráč. Nevadí. To chce užít, co? Já ti věřím. Prase, jedný všechna pišírka, hrozná škoda.
díky, to si vezmu. Jak se máš? LOL, LOL, jak jsi tam dostal? Taky lák, viděli jste to? Neber mě. Tak já minus 500 jsem objevil. Tak dáme si ještě jednu hru a já myslím, že by to mohlo stačit. Cheater, musím škaredý. Nějaký jmény beruch, to je že. Tak. Jak zrovna dnes mám narozeniny, je mi 16. Nevím, jestli jsem to říkal v nějakém videu předtím, to je jedno. Hej, on je naspidovaný, takový hacker, hnusný škaredý. Ale to nevadí, ho zabiju. Teď je to jedna, teď kdo z koho. To se na to musím kliknout, fakt. To se mi nestalo, je to nějaký divný. To je jedno, nevadí. Jdeme na něj. Ho musíme dát. Tak, pojď. Cheater jeden, když jsi cheater, tak já tě zabiju. Možná není cheater, ale tak většinou bývají, že jo. Dankeschön. Hezky vyžírka, jako on. Vyžírka je škaredá, ne! Jak se o tam dostal? LOL, to nechápu ani omylem. LOL. Takže tohle by pro tohle hru bylo všechno. Já doufám, že se vám to líbilo, oškubám totálně. Ale to nevadí. Takže v příští hře zase čau. Díky to bylo čítka, to nevidím, jak se to ukončuje. Tady.